Teď si budeme chvilku povídat o hudbě a o zvuku. Jsou to asi nejsilnější prostředky, jakým můžete vaše video buď velmi zdokonalit, nebo naopak úplně pohřbít. Bohužel právě začínající filmaři většinou rezignují na nějakou smysluplnou práci s hudbou, k hotové sekvenci nebo k hotovému dílku přidají nějakou už hotovou existující popovou písničku, na kterou ještě k tomu nemají práva, a tím veškerá kreativní práce s hudbou končí. To je škoda. Ukážeme si, že dobře zvolená a dobře střižená hudba může úplně změnit emoční vyznění, dopad, rytmus. Vůbec může vzít průměrné dílo a zásadním způsobem ho vylepšit. Teď si ukážeme, jak to nedělat a hlavně proč to tak nedělat. Pravidlo číslo 1. Nepoužívat Bittersweet Symphony. Teď si možná trošku klepete na čelo, ale nevěřili byste, kolikrát už jsem byl svědkem toho, že autor videa prostě vzal Bittersweet Symphony od The Verve, plácnuli na timelineu a považoval tímhle práci na audio u filmu za skončenou. Tak takhle ne, přátelé. Zaprvé se vám v praxi asi málo kdy stane, že byste měli skutečně práva používat takovouhle hudbu. Práva pro použití takovéhle komerční hudby pro účely klipu, jaký tady spolu vytváříme, by se pohybovaly někde okolo 150 tisíc, a kdybychom to dělali pro televizi, tak klidně můžeme ještě jednu nulu přidat. Takže není vůbec dobré se na to zvykat. Na internetu existuje spousta zdrojů, kde se dá legální hudba sehnat buď zdarma, nebo doslova za pár dolarů. Odkazy najdete v poznámkách k této kapitole. Jak je vidět, hudba vůbec nekoresponduje takhle s klipem, kdyby nekopíruje tu dramatickou stavbu. Prostě se ke klipu nehodí. Ještě jeden docela podle mě závažný nedostatek je, který se taky opakuje docela často, je, že hudba na konci klipu nekončí, že je puštěná dostracena. Ta celá sekvence pak působí neuzavřeně, nekompaktně. Ta práce je zkrátka odfláknutá. Takže teď si ukážeme, jak se stříhat hudbu tak, aby dávala smysl. Takže nejdřív si pustíme výsledek, abychom věděli, k čemu se snažíme dobrat. Jak vidíte a slyšíte, klip teď působí o dost kompaktnějším dojmem. Vždycky je dobré si hudbu pořádně poslechnout a zjistit, zda náhodou neobsahuje nějaké body, které by nám korespondovaly s naším příběhem. My například v našem příběhu tady je moment, kdy se ten pán rozhodne, že mu jam na snídaní nestačí a že by si chtěl vybrat z něčeho jiného. A nebylo by špatné, kdybychom tento bod, tento zlom v tom vyprávění mohli ilustrovat pomocí hudby. Naštěstí ve skladbě, kterou jsme vybrali, takový zlom je. Takže my toto místo můžeme použít jako takový startovací bod při našem střihu. V každém klipu v premiéře můžeme označovat místa, která považujeme za důležitá, pomocí takzvaných markerů neboli značek. Takže já si tady najdu bod toho zlomu, zastavím na něm přehrávání a potom z nabídky marker a z podnabídky clip marker vyberu nabídku set. Bůh ví, proč tahle důležitá funkce nemá v premiéře v základním nastavení klávesovou zkratku. Samozřejmě
jako pro každou jinou funkci. Klávesové zkratky si můžete nastavit v menu Keyboard Shortcuts. Tak, jak vidíte, na timelineu v panelu Source se nám přidala značka. Je to tady ten malý trojúhelníček. Těch značek si můžete v každém klipu vytvářet jakékoliv množství a budou vám pomáhat v orientaci. Značky si můžete vytvořit i na timeline pomocí klávesové zkratky hvězdička. Když už mám zvolené markery, stačí v okně Source vybrat část klipu zhruba okolo našeho markeru, klasicky pomocí in a out bodů, a ikonkou Drag Audio Only přetáhnout klip na časovou osu. Jak vidíte, marker, který jsme si předtím vyznačili, je vidět i na časové ose. Takže nám teďka stačí jenom dát tyto dva markery k sobě a máme jistotu, že nám přelomový okamžik v hudbě bude lícovat s obrazem. Teď už stačí klip prodloužit a uvidíme, co nám to udělá na začátku. To nezní špatně. Na začátku je ještě nějaká chybka, které se zbavíme jednoduše. Nejdřív si zvětšíme timeline, abychom viděli, co děláme. Stejně tak si přetažením za okraj názvu stopy roztáhneme stopu vertikálně. Těmhle vlnkám se říká waveform a reprezentují hlasitost zvuku v klipu. Tam, kde je vlnka výraznější, jako třeba tady nebo tady, je zvuk hlasitější. Většinou to bývá beat, úder bubnu, úder basy nebo nástup zpěvu. Podle toho se můžeme docela dobře řídit při střihu. Takže tady vidíme, že je vlnka výraznější, takže tam patrně bude začátek nového taktu. A je to tak, je tam úder bicí. Takže abychom se zbavili tohohle začátku, bude nejlepší ustřihnout kus několik frameů klipu. Podržíme Shift, abychom vybrali jak videoklip, tak zvukový klip. A potom pomocí držení klávesy Command na počítačích Apple nebo Control na počítačích z Windows, jak jsme zvyklí, krátíme klip přetažením. Takže teď by měla hudba začínat beatem. Je to tak, je tam ještě nějaký frame chybka, ale toho se zbavíme tak, že přidáme klávesovou zkratkou Command Shift D nebo Control Shift D zvukový přechod. Zkrátíme. Defaultně je nastavená, tuším, 1 sekunda, to je pro většinu účelů příliš dlouhá doba. To už zní dobře. Tak, stejně jako jsme natáhli klip dopředu, natáhneme ho i dozadu. Zatím jenom na zkoušku. S koncem budeme ještě pracovat. A pustíme si výsledek. Teď zkusíme zařídit, aby na konci naší sekvence byl také konec té hudební skladby. Vždycky je dobré postupovat tak, že si najdeme jak na timeline, tak ve zdrojovém materiálu začátky taktů, protože se zkrátka jednoduše hledají. Budeme celkem dost postupovat metodou pokus-omyl, je to celkem normální. Takže teď si najdeme tady zhruba někde před koncem naší sekvence začátek celého nového taktu. Takže je to někde tady. Takže já si tam buď opět můžu dát značku hvězdičkou, ale protože vím, že tuto část klipu už nebudu potřebovat, tak ji zkrátka můžeme
uříznout nebo zkrátit, prostě se jí zbavit. Takže teď vím, že mi tento klip končí před začátkem nového taktu. Tím jsme si definovali dobré východisko pro přidání nového klipu. Úplně totéž uděláme tady ve zdrojovém okně. Prostě najdeme si začátek taktu. Tak jak vidíte, my si můžeme vstupní a výstupní body definovat i během přehrávání, což je asi nejlepší metoda pro střih hudby. Ještě jednou to zkusíme a klávesu I zmačkneme přímo při přehrávání, není třeba ani zastavovat. A výsledek můžeme přetažením přidat do timeliny. No tak. A uvidíme, co nám z toho vznikne. To není špatný. Je tam opět jeden, dva framey navíc, kterých se velmi snadno zbavíme. Není to úplně ideální, ale pro naše případy to stačí. Když tam přidáme zvukový přechod, myslím si, že to bude úplně v pořádku. Podle mého názoru není vždycky dobré stříhat obraz do rytmu hudby, ale spíš bych to používal jako takové koření. Například tady se to vyloženě hodí, ale kdybychom i další střihy stříhali podle rytmu, ten střih se stane okamžitě velmi předvídatelným, mechanickým a otravným, takže si všimnete, že dál už jsme do rytmu nestříhali.